Jmenuji se Ivana Žáková, jsem majitelka společnosti AZ Akademie, trenérka, koučka, konzultantka pro management a pro obchod a především jsem matka svých 2 skvělých synů. Setkáváme se zde u mě, protože toto místo je velice úzce spjaté s celou mojí profesní kariérou, která začínala z pozice ustrašeného finančního poradce. Začátky nebyly vůbec jednoduché. Odtud z tohoto místa jsem vyrážela do nedaleké telefonní budky domlouvat svoje první kontakty. Zároveň jsem odsud vyrážela na první schůzky. Protože jsem vždycky byla velice ambiciózní člověk a chtěla jsem se setkávat s úspěšnými lidmi, s řediteli společností, tak jsem byla hodně nervózní předtím, než jsem šla za nimi na tu schůzku. A jediné, co mi tehdy pomáhalo, představit si je v trenýrkách. To jsem ještě vůbec nic nevěděla o tom, že je možné si schůzku vizualizovat dopředu, nastavit si tam ten úspěšný konec a potom v realitě už ji odvést naprosto v klidu a v pohodě. Postupně se mi podařilo vypracovat se mezi nejlepší poradce a nastoupit svoji profesní kariéru manažera. Je pravdou, že v té době jsem hodně pracovala, dřela jsem na sobě, jak po odborné stránce, tak po stránce obchodních dovedností, manažerských dovedností. Chtěla jsem být nejlepší. Pochopitelně mi nezbývalo mnoho volného času, všechen svůj čas jsem věnovala práci, která byla zároveň i mým velikým koníčkem a výchově svých 2 synů, tak abych jim byla podporující matkou. Ale tak, jak to bývá, když kariérně rostete, jdete nahoru, tak přijde rána v osobním životě. A ona přišla. Naprosto nečekaně, jako blesk z čistého nebe, mě zasáhl osobní problém a tím byl rozvod. V té době už jsem byla úspěšnou ředitelkou společnosti, kdy od vás lidé očekávají, že budete inspirativním lídrem, budete člověkem, který dělá správná rozhodnutí, budete motivací pro vaše kolegy. Nebylo to vůbec jednoduché, zároveň jsem chtěla být usměvavou maminkou, podporující, motivující matkou pro své 2 syny. Bylo to hodně těžké období a já jsem pochopila, že je důležité to nastavit svoji mysl správně. Protože v nejtěžších chvílích jedeme na autopilota, děláme spoustu svých činností automaticky. Toho autopilota si zajistíte pouze tím, jakým způsobem budete pracovat se svými návyky. Po 12 letech úspěšné kariéry u jedné společnosti se mi naskytla příležitost, obrovská výzva, stát se ředitelkou vzdělávání pro Českou a Slovenskou republiku. Bylo to nádherné období, hodně hektické, spoustu času jsem trávila v autě na cestách, protože jsme měli na zodpovědnost vzdělávání obchodníků, manažerů, ředitelů od Aše až po Košice. V tom období se mi podařilo dát dohromady tým profesionálních trenérů, odborníků každým coulem, ale zároveň bezvadných lidí. Zároveň jsem měla možnost prezentovat společnost v zahraničí, vystupovala jsem na konferencích, motivovala jsem stovky lidí, vedla jsem ředitelské pozice. Bylo to velice úspěšné období. V tomto období úspěšné kariéry už jsem ale nezapomínala na to, že je důležité udržovat si balanc mezi osobním a profesním životem. Společně s mým partnerem máme obrovské štěstí, protože jsme si kolem sebe vytvořili tým lidí, úspěšných podnikatelů, obchodníků, ředitelů společnosti, ale zároveň úplně normálních lidí. S rozhodnutím začít realizovat svůj sen, jako by mi narostla křídla. Moje práce byla naprosto neskutečná, začala jsem hodně studovat, sledovala jsem různé webináře, účastnila jsem se spousty seminářů, zjišťovala ohromné množství informací. Bylo to naprosto nádherné a doporučuji to úplně každému. Najít si svůj cíl v životě, protože v tu chvíli nacházíte svůj vnitřní motor. Odsud také pochází název mojí akademie, kterou jsem nazvala AZ Akademie. Akademie úspěchu od A do Z.
Ale to A nejsou aktivity, není to ani akce. Je to vlastně nalezení toho vnitřního motoru, toho, kam v životě chcete dojít, kým jste, jaké je vaše poslání. To je ten začátek, protože v okamžiku, jak naleznete svůj vnitřní motor, kdy dáte do rovnováhy to, co chcete a to, co děláte, máte obrovskou motivaci v tom jít za svým úspěchem. Naopak, pokud tomu tak není, dostáváte se do disharmonie a je to z vás i cítit. A k tomu, abychom dosáhli úspěchu, potřebujeme ostatní lidi. Je to o komunikaci a komunikace z 93% znamená to, co vyzařujeme. Je to něco neverbálního. Takže první, co je potřeba na své cestě k úspěchu udělat, je dostat do harmonie to, co chcete a to, co děláte. A to je také to, co učíme, v čem trénujeme naše klienty v rámci obchodních dovedností, v rámci manažerských, v rámci leadershipu, kdy je učíme to najít svůj vnitřní motor, svůj vnitřní potenciál a teprve potom děláme trénink konkrétní aktivity, učíme je, jak jít do akce a jak dosáhnout úspěchu. Budeme rádi, když i vy se přidáte k nám a rádi vám pomůžeme na vaší cestě k úspěchu nastavit vaše tělo a vaši mysl od A do Z.